žánět, ty vole, to je deště, ty vole, jak svině. Neřvi! Oblohy se úplně rozjasní. Já už tam musel jít hasnout. Ty koko, kde to bylo? Ale ještě jsou... Počkej, neřvi, neřvi. Že to nikde pouhne. Doufám, že ne. Kolik se tam vejde minut? Asi ještě hodně, protože já mám teďka vyšší. No tak to je dobře, tak to natočíme všechno, co tam je. Kdy 3 GB. To bude stačit. A dáš to na YouTube, ško. Jo? Ale bez zvuku. Se zvukem. Nenaví to mě. Ty, viděl jsi to, no to tam bude. Co říká? Ten blesk tam bude, já jsem ho natočil. Tiše. Ale se zvukem, jo, to tam dáš. Ne, já chci slyšet, aby tam byl... Ticho. To jako kdyby byl konec světa, viď? Trochu. To tam taky bude tady. Mimozemšťani nás fotěj. To je jak nějaká invaze. No po obloze to lítá. No tak tady to bylo pořádný. Tak to tam bude natočený. Drž hubu. Ale neupravuj ho nic, já si ho zítra stáhnu, jo. Jasný? Jo, elektrika. Je na tom milion voltů. Počkej, musíme podařit, opět slyším ty efekty zvukový. Jo, ty, to svítí jako kráva.
to tam někde vydal sebou klopy. Do nějakého stromu to uhodilo. Tak to byl záběr za všechny prachy. Tak si dělali. Já to stáhnu do notebooku a stáhnu to na flešku. Jo, zítra si vezmu flešku. Já si to stáhnu do počítače. Ty mi to stáhneš do počítače, ty teda do notebooku, ty fotky ze školy v přírodě. Jo, jo, a tady to video bude důležitý. Čtyři velčí vypnout do televize, ne? Jakou televize? No, v té zásuvky. No to svítí jako svině. Je, no. Myslíš, že to tam ještě někam uhodí do stromu? Jak to udělal? Ale líbilo se mi to, jak zařídělo. Jo, tam v dálce to někdo udělal to. Hele, ale to bylo tak... Já už jsem zase rozsvítil debílek. Hele, to bylo tak 3 kilometry tady odseď, protože ten, tam něco bouchne a než to sem dojde ten rychlost zvuku, jo, tak to trvá pár vteřin. Já vím. Jsou ty kytičky dole. Tak jdu počítat. 1:20. Sticha. Prej, drž hubu a přitahuj blesky. Viď? Jak to... Hele, ono už dochází ti paměť.